chtěla se vyrobit pivo. Ale stejně tady máš, potom jsi tam ještě napsané, že možná se kamarádi po půl noci dobrou hrát. Tak to se uvidí podle lidí, viď? Jasně, tak podle nálady, to jedno. Ani lidi jsou kluci z nálady, že jsou dělat znovu, víš? To musí. Bez sponzorů,
každý dnes večer tady trošičku zasponzorovali a mimo jiné, jak už Sladka uvedla, tak samozřejmě je to Sokol Kostelec, který tuto akci pořádá. Dále je to potom řeznictví Tesař z Bílovic. Pak jsou to manželé Bubálovi, manželé Bubálovi, pan Vojtěch Burget. Pak jsou to taky potraviny Olešany, Deutsch SRO. A tiskárna Jolana Kostelec na Hané. Takže to byl tak zhruba celý program, který jsme vám chtěli říct. A ještě vám musím prozradit jednu velice důležitou věc. Dnešní večer vlastně, celý večer bude ozvučovat duo našich zvukařů. Je to manžel Jarek Tyšar a Johnny. Takže vážení přátelé, my vám přejeme příjemnou zábavu. Doufám, že se budete příjemně bavit a poprosím ještě tady ty hloučáci, aby to řekl správně, aby nám ještě konečně zahráli a po hloučáci už se můžeme těšit na tančení. Příjemnou zábavu. Když se zpátky, to bývá i spole.
Dobrý.
Thank you.
zaostřit to. Jestli to kam napadá. Hallelujah.
Kuba Hlinský Pivarán a v podstatě český, ale bylo to vlastně Freedom. A Freedom je svoboda. A teď to referendum zase bylo. Zase bojí hodový. A zase je to o svobodě. Vlastně všichni bychom chtěli být aspoň trošku svobodní, i když jsme vlastně pořád větší vázání, ať už společenský nebo citově. A ta svoboda nás pořád má ta dlouhá o svobodě a ta snaha trošku té svobody si urvá. Vás všechny uvádí a růzečí a je na tom.